Mě by zajímal význam toho manévru, co předved. Vidí u sebe krátké přihrávky, v pohybu, rychle se rozdat puky, aby ty rány od Kanaďanů přišly do hráče, který už je v podstatě v pohodu, který už je přehraný, a tak přehrávky Kanaďanů, kteří se tam někdy řítí až bez hlavy. Uráku, ještě šum, ty vole! Vole! Debilní, ty vole! Ty vole, nekecej! Ne! Ty vole, ne, to není možný! Dobrý frajer! Jdi dopředu! Odjeď! A my jasně, vole. No. Dobrá, no, tak jo. Dobrý. No mě pozor. Jasný, jasný. Čago. Jasný, čau. Normální, ty vole, to někdo hodí. Tak to byl libovej frajer. Dobrý mentál. Vole, ona to čuvák stačí i ty vole. Co děláte ty vole tady?